Za podpory hlavního města Prahy byly po 8 letech dokončeny rozsáhlé rekonstrukce 3 pavilonů v domově pro seniory Zahradní město. Budovy pocházely ze 70. let minulého století a ještě před jejich rekonstrukcí byly v havarijním stavu. V průběhu let se navíc zvýšily nároky klientů na úroveň ubytování. V původním pavilonu byly 2- až 4-lůžkové pokoje, což samozřejmě v průběhu času už přestalo vyhovovat, takže došlo právě ke snížení počtu klientů a k zajištění většího soukromí klientů. V rámci obnovy areálu byl také vybudován jeden pavilon zcela nový. Výstavou pavilonu F jsme získali 28 jednolůžkových pokojů a 4 patra, to znamená 16 dvoulůžkových pokojů, což je celkově došlo k navýšení kapacity o 102 lůžek. Je to úžasná věc, demografická křivka je jasná, ty čísla hovoří jasně. V tom trendu budeme pokračovat, hlavní město má rozpracováno několik projektů, ale tady jsme u jednoho dokončeného a to je velká radost. Od 1. ledna 2019 bude domov pro seniory Zahradní město disponovat 318 lůžky. Tím se stane největším zařízením svého druhu v Praze. Pro nás je samozřejmě prioritní a i hlavně efektivní, jak finančně, tak po té servisní stránce, rozšiřovat ty kapacity již v místě existujících domovů. To znamená, pakliže ty areály domovů umožňují navýšení budov, je to rozhodně lepší, než takzvaně na zelené louce budovat úplně něco nového, zakládat novou příspěvkovou organizaci. Areál domova prošel v posledních 8 letech zásadní proměnou. Výstavbou nové budovy i rekonstrukcí těch původních se výrazně zkvalitnilo nejen samotné ubytování, ale i celkové prostředí zařízení. Kristýna Svobodová, Televize Praha.